jeho dobré rady. Budeš dělat přesně, co ti řeknu. Nemůžeš jít sám? Co to děláš, ty blbče? Co vidím? Mu pomůžu odhalit zločin. A za tou dílňou je ještě jedna. Legalizuj tam kradnuté auto. No, dostane sa pri tom. Musíme im dokázať, že perú peniaze. Do poriadnej kaše. Poznáme sa. Řekni pravdu, umřeš rýchlej. Ja nesmú fízor, ale... Zabijem ho. Nová veselá krimiséria. Teď vidím, že teprve zde musím udělat chlapa. Máš nadělano v kahotách. Ty sa rozprávaš sám so sebou? Niekedy. Zadarmo to nedělám. Chceš povedať, že ťa to ani trochu nebavilo? No. Duch. V stredu o 20:40 na Jojke.